Thank you.
ale Я тебе
babička dneska bude všechno, si přijdete sami. Takže já už vím, že sestřička je v radě. Já si si jenom nechal týden, to bylo druhý den. Dneska jde lozi, tak až po lození, a to bude něco propojené lození, tak Já nemám ráda z toho.
Thank you.
llama, ¿eh? Sí, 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 sí